Nazdar, nazdar, slyšíte mě? Tak, máme myš zapojenou? OK, výborně, takže. Nazdar lidi, zdarec, ranec. Je tu český vidlák a vítejte u tohoto dnešního videa. Bude to další unboxing, budeme rozbalovat další balíček, který jsme získali. Bude to další balíček, hádejte z čeho? Ano, přesně tak, z Battle Passu. Tak. Jdeme na to. Minule jsme otevírali stránku číslo 7 a byla tam anime postava Mae. A dneska nás čeká vytuněná Mae. Jo, Blackhead Mae. Takže jdeme na to. Postupně si to vezmeme kousek po kousku. Tak, pak tady máme loading screen z Blackhead Mae. Oh me, I'm your worst nightmare, uvu. Takže je tam napsaný. Aha, já jsem tvá nejhorší noční můra, uvu. A nakreslil to nějaký Damian Didenko. Tak se na to jdeme podívat. Tak, máme to claimnutý. Tak, celkem pěkný. Tak, je to samozřejmě ručně namalovaný, jo. Tak, pak tady máme V-Bucksy. Tu už jsme vybrali, když jsme potřebovali koupit Battle Pass. A pak tady máme hudbu. Race to the Horizon. Ta písnička vůbec nezní špatně. Ty jo. To vůbec není špatný. Takže bereme a máme novou muziku. Paráda. Takže claimujeme a jdeme dál. Pak tady máme zajíčka. To bude emotikona. Ano. Takový zajíček. A kývne hlavou a paří na mobilu. No, co byste čekali od anime jakože zajíčku. Tak. Bereme další Bunny Bob, se to jmenuje. Tak, claimneme a jdeme dál. Tohle je ten dron, to je první část toho dronu. Ten je nádherný, ale je temnej teda. Podívejte se na něj, ten je roztomilej, ten je moc hezký. Má aj takový nožičky přistávací tady dole. Takovou antenku má vzadu, ušiska to má, člověče. No a tady má logo blesku. I pressed the self-detonate button by accident. Ten dron říká prej, já jsem omylem zmáčkl vlastně sebevražedný tlačítko, že vybuchne. Tak to je asi nějaký chudák dron. Bereme ho, ten je úplně nádherný a pěkný. Style je teda dark mod, asi je tady i nějaký světlý mod. Možná ho už máme a já jsem to zapomněl. Tak, a máme tady další zajíček, ten je teda... Jo, to je baťoch. To je baťužek a podívejte se na ty uši, jak se mu hýbou. Levý i pravý ušisko se mu hýbe, když s tím zahýbáte. A paří na mobil. Jo, my určitě máme už toho bílého v předchozí té sadě. Jo, bílej je tady v předchozí, no. Tak, bereme černýho zajíčka. Černo-růžovýho, aby jsme byli přesnější. Je pěkný. Tak. No a až jsme se dostali k novému skinu, novému outfitu, Mae, Blackhead Mae, impulzivní hacker s explozivním smyslem pro humor. Tak jo, takže bereme ji a jdeme se na to podívat trošku blíž. Tak. Takže má pěkný tenisky, černo-růžový, pak má černý kalhoty, je celá sladěná do černo-růžové barvy. Má takový rukavice se zajímavýma zakončeníma, růžový ochrany proti zlomení zápěstí, nálepku na kolenu, ledvinka je černo, taky růžová, kombinéza, tričko, všechno v černo-růžové barvě. Copy má taky do šedo-růžové, už to nejsou jenom šedý vlasy. Pak tady má náloketníky černý, taky červený na ušnice, černo, růžový klobouk a brýle, který si myslím, že tomu dodávají úplně aerolák ještě, to není úplně triko. A řekl bych, že tomu dodává úplně, ty brýle tomu dávají jako hodně. A má růžový oči, takže je to opravdu celý sladěný. Tenhle outfit není špatný. Tak, jdeme dál. Dále jsme dostali spray hacker. Tak, máme zanechat naší značku, bereme a oba dva outfity máme. Takže to by bylo pro dnešní video všechno.
Já vám děkuji, že jste koukali na tenhle let's play. No, to nebyl let's play, to byl unboxing. Tak, děkuji, že jste koukali. Nezapomeňte hodit like a odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video, to by byla škoda. No, a to je teda pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, mějte se hezky, ať se vám daří a budu se na vás těšit zase někdy příště. Tak ať se vám daří. Ahoj, český vilák vás zdraví. Ahoj, ahoj.